Klienti si společnosti zakládají hlavně ze dvou důvodů. Ten první důvod je to, že s těmito společnostmi podnikají. Ten druhý důvod je, že tyto společnosti jsou zakládány jen za účelem vlastnění. Lidé si často zakládají zahraniční společnosti ve chvílích, kdy se rozhodnou obchodovat na mezinárodní úrovni. V tuto chvíli vypadá dobře, pokud člověk podniká pod záštitou společnosti založené ve Velké Británii, v USA a nebo se velmi využívá Hongkong. Hongkong se využívá hlavně ve chvílích, kdy chtějí klienti obchodovat s Čínou a Hongkong je brána na východní trh.